Pardubickou arénu rozdunila bubenická show. Před diváky se představilo hned 106 bubeníků. Zajímavé na celé akci bylo to, že se před vystoupením nikdy neviděli. Program dokázali sestavit během pouhých 3 hodin. Sladit 106 bubeníků, 212 bicích palíček a více než 500 bubnů je prý po každé výzva. Bubeníci ze všech koutů republiky ještě 8 hodin před vystoupením nevěděli, co budou hrát, ale stačila pevná ruka dirigenta a zážitek byl luxusní. Já jsem to taky takhle nečekal, že to takhle za rychlou dobu takhle stihneme pěkně. Když se stane nějaká ta chyba, tak myslím, že není tolik znát jako mezi těma ručnýma bicíma. Zatímco většině bubeníků není přes 30 let, věk těch začínajících hráčů trhal rekordy. Dominikovi z Pardubic je teprve 7 a je tak nejmladším účastníkem bubenické show. Já bubnu od 3 let a baví mě to. Průměrný bubeník udeří paličkou i 5krát za vteřinu. Všichni dohromady dokážou vyvinout přes 130 decibelů, což je, jako by vám za zády startovala stíhačka. Ale alespoň podle našich informací nikdo nakonec o sluch nepřišel.